Před 4 lety jsme si postavili nový dům. Nechtěli jsme radiátory, protože už v tak malém prostoru by zabírali místo a nechtěli jsme ani podlahovku, protože topení od země nám je nepříjemné. Takže jsme volili infrapanely od E-Systems, protože jsme s nimi topili i v minulém bytě a byli jsme s nimi velice spokojeni. Navíc je umístěné na stropě, takže to úplně zapadne do celkového designu a nikde nepřekáží. Do koupelny a na chodbu jsme si od E-Systems pořídili topné zrcadlo a tím pádem jsme nemuseli řešit každé zvlášť. Zálohy platíme docela nízké a stejně nám každý rok ještě na vyúčtování vraceli. Výhodou je i snadná údržba, jenom to setřu vlhkým hadrem. A když jsme si nevěděli s něčím rady, tak E-Systems vždy přijel a všechno vyřešil.